Takže nazdar lidi, já jsem Daven a vítám vás u dalšího videa ze Simtu. Dneska tady máme trolejbus Škoda 27TR. Máme ho tady ve verzi plzeňských městských dopravních podniků. Je to konkrétně vůz 530, tady si jen odkliknu, máme za minutku a půl už odjezd. A jak už vidíte, tak pojedeme linku 16 z hlavního nádraží na Zborov. Takže určitě se na co těšit. Klobový trolejbus v Simtu jste už chtěli docela dlouhou dobu, takže jdeme na to. Já doufám, že mám všechno nastavené dobře, protože bych tady měl mít hezky plzeňský označníky, plzeňský i hlášení, nebo aspoň ten gong, ale určitě ten hlas jako nebude stejný. Tak, tady projedeme jenom pár křížení a výjípek. Ještě tady jedna, dobrý, a můžeme tady jet nabírat cestující. Máme krásně za 25 vteřinek odjezd, takže to je prostě akorát. Hlavní nádraží. Jak vidím, tak hlášení krásně funguje. Tady nám odjíždí krásná kačena na lince 3. Tak, můžu zavírat dveře. Příští zastávka u viaduktu. Doufám, že to hlášení mám teda nastavený dobře, ale ten gong je teda takový zajímavý. Moc mě samozřejmě nesedí, protože já jsem zvyklý na ten brněnský takový gong, jo, takže tady ten plzeňský mě jako moc teda se ani upřímně nelíbí. Ale samozřejmě každý má něco jiného, takže to respektuju. Tak, tady nám krásně padne zelená. Jinak tady na té křižovatce právě jako pěkně funguje právě ta preference MHD. Takže jako to je super. Tady teda by mohla fungovat o něco líp, no, ale já o tom mluvím furt. Jinak máme tady i nějaký omezení v dopravě v Simtu. A i vím, že se tam předělávají nějaký výhybky na trase linky 3, nebo se tak tam kope. Právě ten asfalt tam není v prostoru kolejí. Takže je tam prostě jenom omezená rychlost na 10 za hodinu. A opravuje se most směrem na Antonína Barcela, mám pocit. Nebo jak je to tam, tyjo, teď už nevím. Nevím ty konečný, já jsem takovej na ty konečný. Počkat, tady výhybku. Třem doleva, doufám, že tady jedem doleva a jo, jedem. Tak, tady obsloužíme tuhle zastávku. Ne, neobsloužíme. Davide, neblbni. My tu zastávku máme až tady. Ale bože, teď nevím upřímně, jak mu mám přehozenou blbě, takže si přehodím červenou výhybku, paráda. Tak, počkáme. Teda tady je provoz. Ty, já jsem to úplně zase pokazil. A tohle je taky zastávka u viaduktu, ale my ju máme tady na téhle lince až tady za křižovatkou. Tak, paráda. Takže tady je naše zastávka. Viaduktu. Příští zastávka Karlovo náměstí. Je to teda, já jsem chtěl říct, že ten most se opravuje ve směru na rolky. Tak se tam opravuje ten most a právě je tam teďka, měl by tam být i semafor. A mělo by to být řízený právě jako kyvadlovou dopravou, no. No, kyvadlově teda. Karlovo náměstí. A ještě jsou tam nějaké omezení. To se vždycky dočtete na obchodní. Na té úvodní obrazovce právě. Když zapínáte Sims, tak tam jsou vždycky všechny ty omezení vidět krásně.
Tak, teď teda ty zastávky tady pěkně obsluhujeme rychle. Je jich tady hodně po sobě, no. Tady ty tři. U viaduktu, Karlovo náměstí a ta obchodní, no, tak to jsou kousíček od sebe ty zastávky. Příští zastávka, náměstí Osvobození. A nevím, jestli to má třeba odlišnou výzbroj, třeba když vezmeme Škodu 26 TR, což je vlastně akorát Soul verze tady tohoto trolejbusu, a vezmeme třeba brněnskou verzi, tak nevím, jestli tahle má, tady ten trolejbus má jinou elektrickou výzbroj, ale zní úplně jinak teda. Tak ještě jedna výpka, paráda. Takže to mě trošku překvapilo, ten zvuk jsem ještě, takovej zvuk jsem ještě prostě u trolejbusu neslyšel. Tady krásný náměstí Osvobození. Celkově ty předělané oblasti nebo ty novější oblasti jsou prostě fakt pěkný. Náměstí Osvobození. Hlavně samozřejmě za letního počasí. Už je to tady fakt pěkný, všechno takový zelený. A to máme ještě zatažený počasí, takže. Máme teda zataženo, takže. To je ještě horší, než kdyby bylo jasno. Příští zastávka Marie Sklodovské. Tak, tady si chvilku počkáme. Ale fakt jenom chviličku. Vůbec bych se nedivil, kdyby tady tenhle semafor byl taky jako řízený. Nebo byla by tady preference toho MHD právě. Tady jsem měl teda 30, přes to křížení s tím, s těma trolejama, těma tramvajovýma trolejama. Tak, Marie Skvodovské. A my teda pojedeme nejspíš druhým výjezdem. Doufám, že to říkám dobře, ale jo, určitě. Takže tady. Tak, nenajet na obrubník, paráda. A tam pojedeme potom nejspíš doprava. Tyjo, já doufám, že jo, teď teda upřímně trošku nevím. Ale mělo by to tak být, že pojedeme doprava. Jo, určitě. Jo, jo, dobrý. Příští zastávka, autobusové nádraží, Spolková. Přepravní kontrola. Vážení cestující. A máme přepravní kontrolu. Prosím své jízdní doklady. Děkujeme. A docela jsem se divil, že jsem ještě nikdy nevzal žádný kloubový trolejbus v Simtu. Když právě jediný kloubový trolejbus, se kterým se dá pořádně jet, tak je prostě tady tenhle 27 TR, no. Protože to má prostě pěknou tu už hezky vymodelovanou kabinu. Pak jsou tam ještě starý trolejbusy a ty jako za moc nestojí, no. Jo, je tam myslím 15 TR, to je taky kloubovej. A ty prostě mě moc nesedí, no. Ale příští rok, nebo teda respektive tento rok, by asi měl přijít SOR TNS-18, což na to jsem hodně zvědavý. Bylo to vlastně už avizovaný v té nové aktualizaci, která byla na přelomu roku. Tak to bylo tam nějak jako avizovaný, že právě příští rok přijde posila do města Simtov právě ve formě SORu TNS-18. Takže to jsem hodně na to zvědavý a hodně se na to těším, jo, protože samozřejmě, jak víte, tak můj oblíbený vůz v té hře je SOR NS12. Teda, jo, dítě to, ježíš, já jsem blbej, dítě to Škoda 32 TR, to není autobus. Tady v téhle hře také můj oblíbený vůz je prostě Škoda 32 TR. Nejnovější vozidlo, co tady teďka máme ve formě trolejbusu a fakt jako pěkný. Líbí se mně, takže jestli tady bude i TNS 18, kterou známe třeba že z Prahy, tak za to budu fakt rád. No a myslím, že už máme zelenou. Já jsem to trošku prokoučoval tady tu zelenou, ty vole. To už se mně nesmí stávat.
Tak, tady zastavíme. Autobusové nádraží Spolková. Příští zastávka u Lišky. A třeba tady ta varianta linky 16 se mě nejvíc zamlouvá, protože jak jsem už říkal právě s tím videem, v tom videu s tou Škodou 32 TR, tak tohle je prostě za mě nejlepší trasa, kterou můžu jet, protože jedu z nového hlavního nádraží, což se mně strašně líbí, a jedu na krásně vymodelovaný Zborov. Fakt jako ta konečná na Zborově je fakt jako taky nádherná, stejně jak to nádraží. Sice tady právě v okolí té zastávky u Lišky, tak je to takový chabý, to už jsme si říkali v minulém videu, jo, tak je to tady takový nic moc, ale člověk to nějak tak zkousne a pak se dostane prostě do lepších oblastí a tam je to jako krásný. Ten Zborov je jako fakt povedený. Tak, tady nám to krásně vyšlo, ty semafory. Ještě bychom mohli stihnout tu zelenou tam a myslím, že tady... Tady, jo, tady to mám mít přehozený takhle, narovno. Tak, paráda. Městské lázně. Tyjo, 2 minuty zpoždění při odjezdu ze zastávky. Tady máme takový delší připojovací pruh, takže ho využijem. Zborovská. Tady protínáme trasu tramvajové linky číslo 2. A nevím, já jsem to měl přehořený dobře. Tak. Krásně. Tak, teď čekat na tu zelenou tady. A pak pojedeme docela velkou rychlostí už na ten Zborov. Teďka tady ještě obsloužíme zastávku Zborovská a pak mám pocit, že tam je nějaký nákupní, nějaká nákupní zóna. Jo, že tam je nákupní zóna. Takže na to se těším. Jinak ty Sory TNS 18, o kterých jsem mluvil, tak tam myslím u nich bylo napsané, že to je posila právě na tu letištní linku 42. Takže to by taky z toho mohlo být potom zajímavá linka. Tyjo, teď nevím, jestli jsem měl dobře přehozený. Jo, dobrý. Naštěstí, jo. Zborovská. Protože úplně strašně nejvíc se mě teďka líbí samozřejmě Škoda 36 TR, mám pocit, no 38 TR. Neboli... Zastávka. Nákupní zóna. Škoda Solaris 24M, co teďka jezdí nově, právě jako linka 59 z nádraží Veleslavín na pražský letiště Václava Havla, takže to je úplně teďka moje nejoblíbenější linka v reálu, sice jsem v Brně, jsem Brňák, ale prostě tohle fakt jako Praze závidím a i ty vozy, fakt se mně to líbí, vy moc dobře víte, že mám rád ty dlouhány, takže prostě to fakt jim hodně závidím. Už jsem pár videí viděl, docela by mě zajímalo, jak vyřešijou tu odbočku ve směru na Veleslavín, tak vlastně tu odbočku na ten Veleslavín, na to nádraží, protože tam ta zadní část toho trolejbusu
docela dost vybočuje do prostředního pruhu, nebo do vedlejšího pruhu, ale prej to legislativa nějakým způsobem jako dovoluje nebo toleruje, ale stejně to tam vzniká taková nebezpečná situace. Mimochodem na tom Veleslavíně tenkrát byla nehoda toho Van Hoolu právě, protože ten zadek moc vybočil a narazil do toho zadku náklaďák. Takže mě zajímá, jestli se to tam bude třeba nějakým způsobem řešit. A u toho Veleslavína jsem se díval, že ještě vzniká jiný problém, a to právě když ten trolejbus vyjíždí z toho Veleslavína a odbočuje potom doleva, tak tam blokuje protisměrno docela dost. Nákupní zóna. Takže jestli se to třeba vyřeší právě nějakým rozšířením tam silnice, anebo se to bude třeba řešit nějakou úpravou toho semaforu. Příští zastávka na cvičišti. Zastávka na znamení. To znamená, že třeba, nevím, taková modelová situace mě napadá, že by tam bylo nějaký čidlo, který by prostě registrovalo ten trolejbus a rovnou by mu to dalo zelenou doleva, zelenou šipku, takže by tam nikdo nemohl odbočit a nikoho by ten trolejbus ani neblokoval. Bylo by to třeba zajímavý, ale nevím, jestli to jde nebo nejde. Nebo jak jsem říkal, se tam ta vozovka třeba rozšíří, že on si víc najede a tím pádem pak nebude blokovat ten pruh. Asi jako víc možností, jak se to dá vyřešit, a zajímá mě, jak to tam bude do budoucna, no. Ale už to tam jezdí a chtěl bych se na to jet někdy podívat. Myslím si, že by to mohlo být hodně zajímavý. Tak, mám pocit, že tahle zastávka je na znamení. Ano, ale stejně někdo tam chce vystupovat. Tak. Pak bude i ta další na znamení a tady máme dokonce rychlost 70, takže toho můžeme využít. Na cvičišti. Ale stejně už mám skoro 3 minuty zpoždění teďka, když jsem vyjížděl. Zastávka Mladějovská. Zastávka na znamení. Tak uvidíme, jestli si tu zastávku někdo zvolí nebo ne. Já teďka šlapu, mám plný plyn a úplně to nejede, no. Ale tak my jedeme docela dost do kopce, ono se to nezdá. Ale nějaký kopec tady je. Ale někdo tam stojí na zastávce, takže ji neprojedem. Škoda, no. Mladějovská. To je dobrý, jak oni blikají na mě, že můžu jet. Zastávka Zborov, staré nádraží. Takže mu poděkujem výstražákama. Tak, teďka tady budeme už odbočovat doprava na Zborov. Teď tam bude zastávka Zborov staré nádraží. Jako fakt ten Zborov je pěkně udělaný. Celkově už i to odbočení tady na ten Zborov vypadá fakt pěkně. Jo, když semka člověk přijíždí, plno stromů, jo, plno prostě zeleně. Všechno je tady prostě suprový. Tak, tady počkáme. Tady je taková docela nenápadná zastávka staré nádraží, kterou ale můžeme teďka projet, protože tady nikdo nestojí. Příští zastávka Zborov. Konečná zastávka. Tak, tady kruháč. No a tady máme prostě tu překrásnou konečnou Zborov. Fakt se mě to tady líbí, to
tady to nádraží autobusový je úplně fakt jako geniální. Vidíte to úplně krásný, tyjo. Tak, tady se krásně trefíme. Tak, přes výhybku. A tady máme výstup. Zborov, konečná zastávka. Prosíme, vystupte. Tak, já si tam dám teda jízdu bez cestujících a dám si přestávku, jako vždycky. Zavřu teda dveře. A pojedeme tam na odstavnou plochu. Teoreticky tady by se asi dalo aj stát, když bych měl autobus. Nebo třeba trolejbus s baterkou, což teda upřímně nevím, jestli tady ten trolejbus má baterku. Jinak si všimněte aj toho výkroje právě takhle v té zelení, že můžu hezky v té trávě, že můžu si krásně najet. Tak výhybku jsem měl doprava přehozenou, takže si postavím, no tady doprostřed. To ještě ty faje ustojou. Tak, takhle bych to asi dal. Tak, můžeme teda takhle si zatáhnout ruční brzdu, dáme tam neutral. Vypneme trolejbus, otevřu si přední dveře a můžeme jít na ukončení videa. Tak jo, takže já doufám, že se vám tohle video líbilo, pokud ano, zanechte like. Pokud byste měli nějaké připomínky k tomuhle videu, tak rozhodně mě to neváhejte napsat. A já se s váma loučím a u dalšího videa zase zdarec.